Jolničky, kdo pak vám dal hlas? Doběj, tak dneska se naučíme, jak správně zabalit dájky. Protože tyhle fusky, kdybych dal bráchovi, tak mi pijazí obě pjacky. Pamatujte si, musíte dajovat kvalitní dájek a ten musíte pojádně zabalit. Tenhle mušketýr, to je vhodný dájek pro pia babičku. Napil. To bude jadosti. Tak, týnácká speciální malváz, byl stejdu Kajla, byl tu vlastu, kjušovický čejný. Už se těším, až to pod tím stěhovečkem najdou. Při balení skla musíte být opatrnější. Přece jenom je to sklo. to mi připomíná, jak jsem balil starou. No, zkrátka, těchto věci potřebují pojádnou péči. Víš, Majuš? Tenhle ten 5-litrový soudek, ten jsem koupil rodičům. No a zabalit ho, to už je trošku problém. Na to už potřebujete maličko fištiona. Ale rodičům to udělá radost. Zvlášť, když se jedná o pojádnou kjušovickou 12. Tak, a teď já. Tak tenhle ten dájek, ten je pro mě. To už asi nezabalím. Budu to muset nejdřív vypít. Majuš, pojď mi to najazit. Taky dobrý, ne? Není důležitá forma, ale obsah. Tak, dájky máme zabalený, tak hezký kjušovický Vánoce. No a příště? Příště už tady budu s Ježíškem, protože Vánoce se blíží. To uvidíte všechny svatý. Matouše, Jana, Lukáše, Majka, Petr, Pavel, Julie, Pepi, Hanka, Ronaldo, Kaka. Majuš?